Vedení Prahy 1 uspořádalo v parku Kampa druhý ročník akce Rodinné kampování. Během odpočinkového odpoledne se rodiče s dětmi rozhodně nenudili. Děti tady mají takovou stezku s úkoly a pro ty rodiče je tady připraveno i menší občerstvení, stánky s občerstvením, příjemná muzika, můžou si opít z párky. To, co k tomu kempování letnímu, tak obecně patří. Letošní ročník byl tematicky zaměřen na vodníky ze zdejší Čertovky. Děti si tak mohly třeba poslechnout pohádku od Hastrmana nebo pod vodnickým dozorem plnit nejrůznější úkoly. Tady vidíte třeba loví z rybníčku balónky, protože ty ryby je tam nechtějí, tak to zkrátka vyloví. Dostanou podpis, až budou mít všechny, dostanou odměnu. Tak je tady takzvaně výtvarný koutek, a děti sem přijdou, namalují vodníka a nebo co chtějí, není to tak striktně. No a za to od nás dostanou tričko, čepici a nebo jim namalují naši karikaturisté na památku jejich karikaturu z dnešního dne. Já to pak ještě domaluju a budu malovat ještě vodníka s rybníčkem. Nejvíce mi líbí tady to lovení těch balonků, protože jako rybičky musíme lovit balonky z toho kruhu. Je to tady nejvíc líbí, když jsem dělal to, že jsme tam stříkali u těch hasičů. Živou hudbu o pékání buřtů i další doprovodný program si návštěvníci mohli užívat až do 6 hodin odpoledne. Do konce školního roku Praha 1 chystá pro děti ještě třeba plavání o pohár starosty městské části. Kristýna Svobodová, Televize Praha.